Ahoj koreláci, čau bando, vítejte u dalšího videa, trošičku kratšího, povíme si, co bude následovat, holky vyřvete hrozně, povíme si, co bude následovat, ve chvíli, kdy vy sledujete tohleto video, tak my už jsme s manželkou na dovolený, samozřejmě to pro vás natáčíme. Čuje kubíčku. Čuje kubíčku. Blázni. Tak, samozřejmě to pro vás budeme všechno natáčet, to je úplně jasný, potřebujeme už voraz. Trošičku si odpočinout. A hned jak se vrátíme z dovolený, což je za týden, od té doby, co to sledujete, tak je za týden, tak se do toho vrhneme. Čeká nás asi největší challenge od doby, co chováme korelky. Rozhodli jsme se, že trošičku změníme přístup v dokrmování korelek. Doteďka jsme to dělali tím způsobem, a to jsem já vymyslel, blázen, a naběhli jsme si s tím, že jsme si nechali od vás říct, jakou korelku chcete, dokonce i pohlaví a dokonce i jméno. Problém pro nás to byl v tom, že za prvý, jak už určitě, pokud sledujete náš kanál pravidelně, tak víte, že korelky se s barvením rodí všechny jako holčičky, jako samičky. Holčičky, kam já to chodím. A teprve po přepeření, což je až po 5-6 měsících, tak dostávají to zbarvení, které už budou mít trvale. Takže není to vždycky jednoduchý odhadnout, jakou ta korelka bude mít barvu a tak dále a tak dále. Navíc tím, že jsme povolili, že si jim můžete dávat jména, tak jsme je museli dokrmovat každýho zvlášť, učit ho na to jméno. Prostě nedomyslel jsem to. Takže teď poprvé po dovolený to rozběhneme, pojedeme klasickou cestou do krmování, a to znamená, a tentokrát to bude asi Kubo, tentokrát to bude asi největší zátěž, protože oba dva chodíme samozřejmě ještě do práce, YouTube by nás určitě neuživil. Budeme brát 10 korelek, pokud teda korelky dají. Budeme brát 10 korelek a budeme je dokrmovat. A vy pak podle toho, jak se vám ty korelky budou zamlouvat, tak si je budete moct postupně zamlouvat. Pojď sem, kubičku, pojď. Pojď sem, prdělko. Pojď sem, prdělko. Co bys nám chtěl říct? Co? No co? Co bys nám chtěl říct, kubičku?
Co bys nám chtěl říct, Kubičku? Ty jsi se otočil ke kameře zády. Kubičku? Kubičku? Šikulka seš, Kubičku. Šikulka seš. A co ty, Charlie? Jennifer? Jennifer? Kubičku. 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 Kubíček si nám namlouvá Jennifer, pozor. Dáme vám napapat, jo, Timejko? Dáme vám napapat? Dáme vám napapat? Tak, budeme brát 10 korelek na dokrmování, já už nevím ani, kde jsem skončil. 10 korelek na dokrmování, pokud teda budou v budkách. Tenhle ten rok je nějaký slabší, bych řekl, co se mladých týče. Takže vezmeme jich prostě co nejvíc a vy si pak budete moc vybrat. Aj bože, Kubo. No, co je, Kubičku? No čo, Kubí? Dneska nějaký ukecanej. I když mám kameru, tak je ukecanej. Jsem zvědavý, jak to bude vypadat na počítači. Dobrá, bando. To je, doufám, že jsem řekl všechno, co jsem chtěl teda. Užijte si ten týden, co tady nebudeme. Děkujeme všem za podporu. Děkujeme všem za podporu. Určitě zase na konci videa budou nějaký titulky. Hrozně moc nám to pomáhá, vážíme si toho. Ceníme si toho. A zůstaňte s náma. Děkujeme za odběry, lajky a samozřejmě komentáře k videím.
Mějte se krásně. Čau, čau.